Ahoj Leni, co děláš? Ahoj, no dávám dohromady baterie. Jedeme na dovolenou a nebude tam někde elektřina. Baterky? No. Prosím tě, půjč si radši tohle. Tohle ti vydrží svítit 48 hodin a navíc si přesto můžeš nabít i mobilní telefon. No, tak to by se nám mohlo hodit. Ondřej, co to je za lampu? Je to solární lampa, to znamená, že se nabíjí přes solární panel, v podstatě ze sluníčka. Nabíjí se zhruba jeden den přes tento solární panel. A jak pak bude dlouho svítit? Má tři úrovně svícení a na tu nejnižší úroveň bude svítit 48 hodin. A ty jsi říkal na začátku, že se dají dobíjet i telefony. Ano, na to je zase USBčko. Zapíchneš ho do lampy a na druhém konci jsou konektory, které můžeš zapojit do tvého mobilního telefonu. Je tam víc druhů, věřím, že minimálně jeden na tvůj mobil bude sedět. A co když nesvítí sluníčko, můžu tu lampu dobít nějak jinak? Rozhodně ano, dá se přehodit tady to USBčko na konektor. Zapojíš, tohle dáš třeba v autě do USBčka a můžeš nabíjet za jízdy. Dá se dobíjet taky z klasické zásuvky. A nebo vlastně z powerbanky. A z powerbanky taky varianta, určitě. Mně se moc líbí její tvár, je velmi příjemná i do ruky a ani není vůbec těžká a moc se mi líbí ten háček. Navíc je odolná, je totiž udělaná z tvrzeného plastu a je voděodolná. Půl metru pod vodou vydrží jednu hodinu. To se nám hodí na loď, při chytání ryb, při grilování, zkrátka na všechny venkovní aktivity. Navíc můžu doporučit, abys tu lampu položila na láhev s vodou, protože najednou dostaneš velmi zajímavý rozptyl světla. Hele, a mohli bychom vyzkoušet, co všechno vydrží? Jestli je teda skutečně voděodolná a nárazůvzdorná. No, klidně. Dobrý, ne? Jak to dopadlo? Ne, ale nechytám, mám pro tebe ještě další světlo. Tak ukaž, co máš. Jako další, Leni, je tady kapesní svítilna Torsman. Můžu se na ní podívat? Jasně. Kam se hodí? Ta se hodí jednak pod stán, ale zároveň taky do dílny nebo do garáže. A jak se nabíjí? Tahle už není solární, tahle se nabíjí přes USBčko a na jedno nabití ti vydrží až 8 hodin. Už to vidím. To znamená přes USBčko, takže můžu i v autě nebo v powerbanky. Samozřejmě. Co máš při ruce, můžeš nabíjet. Je taky voděodolná? Je taky voděodolná, navíc je nárazůvzdorná a má super vychytávku. Ty to zrovna držíš, tady je skvělý magnet, díky kterému si to světlo dáš, kam potřebuješ. Vypadá to, že to není náhražka. Rozhodně, auto je pravý. A co je skvělé, tak má široký rozptyl světla, takže osvítí v podstatě celý prostor, který potřebuješ a můžeš si to eventuálně i takhle zavěsit. A tak to se hodí, když se nám rozbije auto na cestě, že uvidí manžel krásně i na jeho motor, když ho bude opravovat. Na opravu auta bych manželovi rozhodně doporučil tuhle čelovku. A čím je výjimečná? No, výjimečná je tím, že má široký rozptyl světla, má dvě úrovně svícení, nabíjí se klasicky přes USBčko a vydrží 5 hodin. No tak to se hodí. Navíc má ta čelovka skvělou vychytávku. Já si to nasadím na čelo. To vypadáš chytřej. Sluší mi, že? Leni, ale víš co? Mávni. Mávni. Bomba. Mávni ještě jednou. Dobrý, ne? No super. No mě se to líbí, to se určitě bude líbit i synovi. Navíc, co je skvělé, tak celé je to propojené se solární lampou Mobia, kterou jsme měli. Protože i tahle čelovka, i tahle kapesní svítilna se z Mobi dá nabíjet. No tak to je úplná bomba. Já beru teda všechny tři. Okay. A co vy?